Čau, ja som Tino a toto je InSpeed, čo sú rozhovory so zaujímavými ľuďmi, pôvodne pri zaujímavom jedle, čo sa snažím teraz trošku eliminovať, hlavne kvôli komfortu jednak mojich hostí, ale aj vás ako poslucháčov, takže ja si s tými hostiami zájdem na dobré jedlo predtým alebo potom. Každopádne snažím sa s nimi baviť o produktivite, inšpirácii, o tom, ako fungujú, o tom, čo čítajú, aké veci ich motivujú a tak ďalej. A snažím sa toto všetko nejakým spôsobom predať vám. Dostal som viacero dotazov, ako by bolo možné tento podcast podporiť. Ja som nechcel tu hľadať nejakých partnerov a bombardovať vás každú epizódu tým, že tento diel vám prináša najlepší zrovnávač poistení na neviem čo na svete. Tak namiesto tohto som sa rozhodol ísť do Patreonu, čo je vlastne tool, ktorý používa strašne veľa rôznych podcasterov, youtuberov, tvorcov, umelcov. Vlastne vy, obsah, ktorý máte radi, tak môžete podporiť tým, že mesačne o nejakou mikroplatbou, či už je to euro, či už je to 10 eur, či už je to 20 eur, či už je to 5 eur, je to fakt na vás, tak ho môžete supportnúť, môžete kedykoľvek skončiť. Pozrite sa na to, patreon.com/TinoForbidden. A môžete ma takto supportnúť, sú tam nejaké možnosti aj extra kontentu, ktorý dostanete ešte v predstihu pred ostatnými, prípadne nejaký osobný live chat a podobné veci. Po tomto komerčnom zdelení vám teda chcem predstaviť ďalšieho môjho hostia, a tým je môj kamarát Lukáš Ďarský, ktorý stojí aj za priestorom, v ktorom sa momentálne nachádzam, a to je Vnitroblok, ale aj kavárna, co hledáme, no, či Radlická kultúrna sportovňa a veľa, veľa ďalších. Je to hodne zaujímavý človek a verím, že vás tento rozhovor bude baviť. Nezabudnite na všetky reviews, subscribe, lajky, komenty, a ak vás tento podcast baví, nezabudnite o tom dať vedieť niekoho, koho by to mohlo baviť tiež. Spravte screenshot, dajte na stories, pošlite na LinkedIn, kamkoľvek, kde vám je to blízke. Díky moc a ideme na to. Tak a mojim dnešným hosťom je Lukáš Ďarský. Luky, čau, ako sa máš? Čau, nazdar. Čau. Máš sa dobre? Mám sa skvelé, ďakujem. Výborné, tak to strašne rád počujem. Sme momentálne vo Vnitrobloku, kde sme si zriadili takéto súkromné podcastové štúdio na dnes. A ty stojíš za viacerými projektmi, také tie najviditeľnejšie sú asi pod Dudes and Barbies, či už Vnitroblok, kavárna, co hľadáme, no teraz najnovšie je to Bistro Bokem, ktorom ste tak nejak zakomponovaní. Radlická samozrejme, kultúrna sportovna, ale mňa vždy prekvapí, že ty robíš fakt veľa ďalších rôznych vecí, vždy ma nejak prekvapíš nejakou vecou a pomáhame s týmto, pomáhaj s týmto. Ja sa chcem spýtať ako prvú vec, ako vyzerá tvoj bežný týždeň, ak sa to dá nejak povedať. Práve aj s ohľadom na to, ako máš tieto všetky projekty, aj tvoje iné aktivity zosúladené. Tak snažím se ten den rozdistribuovat a rozalokovat prostě ten svůj čas, aby na všechny ty aktivity zbyl nějaký jako smysluplný čas, takže dejme tomu tak třetinu toho týdne mám skoro rok dopředu na pravidelných meetingách a pravidelných statusech. Funguji hodně na kalendáři, ten mě skoro ovládá, takže vím, co budu dělat za měsíc prostě v pondělí ve 12, to máme prostě status a jediné, co udělám, je jednou za půl roku prostě přešafluju ty meetingy, abych nebyl prostě úplně v tom stereotypu. Ale snažím se být vždycky na jednom místě celý den, takže buď v Holešovicích nebo na Smíchově. Snažím se být jeden den úplně mimo. A teď poslední dobou se mi docela dařilo i trávit ty víkendy v přírodě, abych trošku vyčistil hlavu a měl tam trošku úplně. Takže víkend už nepracuješ, snažíš se teda? A to se úplně tak říct nedá, ale vždycky tam prostě přijde na konci toho týdne nějaká možnost se s někým potkat zajímavým nebo vyhrotit ještě nějakou schůzku, ale řekl bych, že jeden den v týdnu mám prostě off. Aha. A ty si pamätám, teraz som si na to spomenul, že si mi hovoril, že často kvôli produktivite, že si sadneš proste do vlaku, ideš niekam a vraciaš sa naspäť. Ešte to robíš niekedy? No, není to tak často a tak pravidelne, jak bych si přál. Minulý rok sme na zimu vždycky jezdili do Špindlu, ale bohužel autem, ne vlakem. Letos uvidím, jak se to bude dařit. No. Je to teď víc třeba na kole, nebo jenom procházka s Arčím. Ten vlak je super. Bohužel ne tak často se ho dokážu zařídit. No a já jsem si právě vtedy hovoril, že ty vole, toto musím normálně spravidelnit, robit to raz za měsíc, alebo něče také. Myslíš, že kolikrát jsem to dal?
je to potřeba si to tam prostě seknout a jet, no. No, ale na zimu budem chodit domov snowboardovat snad, takže tam to využijem s vlákom. To je skvělej hack, no. Počuj, ty okrem vlastně týchto projektů, jako jsem hovoril, tak robíš dost veľa věcí ještě v marketingu, v nějakom konzultingu. Si vlastně máš licenciu na Contagious Magazine, že je skvělý projekt. Ako toto všetko stíháš? Akým spôsobom proste si to distribuješ ten čas? Práve to má zaujímavé, tie dve tretiny zvyšné. A všechno to do sebe nějakým způsobem zapadá. Uh-huh. Takže já ve své podstatě nemusím se přepínat úplně do nějaký role, která by mě vytrhávala z té předchozí. Uh-huh. Často se ty aktivity nějak doplňují, takže Contagious je neuvěřitelný box jako inspirace, který zase já používám ať už pro ty klienty, s kterýma uh-huh. dělám, tak i pro svoje projekty. A všechno to prostě na sebe nějak navazuje uh-huh. pěkně. Občas musím prostě ty věci trošku před sebou hrnout, což se trošku odvíjí potom na tom osobním životě, aha. ale snažím se to prostě nějak zvládnout. No jasné. A kdyby jsem se tě spýtal, že co z těchto věcí tě nejvíc baví, která z nich, jak se to dá povedat, a co tě nejvíc živí? Nejvíc mě baví tvořit, ať aha. už s Dudes & Barbies ty nový projekty, aha. tak i pomáhat vlastně těm klientům, kamarádům. Nikdy to není pro mě úplně jako odosobněný klient. A co mě nejvíc živí, tak asi nejlíp ten consulting. Což je vždycky také paradoxné, lebo ty ľudia to vidia, vie, že prostě jste po Forbese, úspěšné projekty, úspěšné budovy, v podstatě jste se stali developermi, se tomu se ještě dostaneme asi. Ale že často je to fakt o tom, že ty peniaze skoro do toho biznisu předpokládám investujete. Je to tak, my vlastně, co jsme spolumajitelé s Kubou a s Káčou, tak ve své podstatě od začátku si vyplácíme to nejnutnější na to, aby jsme měli na žití. Postupně jsme si tak jako zvyšovali tu životní hranici, ale určitě to není o žádných drahých autech, drahých bytech. A prostě všechno se to reinvestuje dovnitř. A co je ta vízia, jakože kdy to skončí, nebo kdy se to začne posouvat, že si pojete OK, tak teraz už je čas si začat jakože vyplácať a začať prostě kúpať auta, alebo príde to vôbec, alebo je to nejaký ten cieľ tam? My jsme si neřekli nic takového, že bychom chtěli prostě do roku X začít prostě jenom si vyplácet. Dokud nás to baví, tak myslím si, že vlastně vedle té finanční stránky nám to přináší jako hodně zpátky tou energii, ať už s těma lidma, nebo tím, že se tam prostě realizujeme. A teď jsme na nějaký hraně, kdy prostě už stárneme, cítíme to všichni, prostě jsou to najednou svatby, Kuba má dítě, takže pomalinku už se začínáme jako dívat i na ty věci, jako jsou hypotéka, což bylo před pár lety naprosto nemyslitelný. Já si myslím, že k tomu přirozeně budeme zpět, možná jsme malinko pomalejší, nebo vydržíme díl než běžnej smrtelník, takže si tu pohodu trošku oddálíme, ale jako cíl je mít relativně jako pasivní příjem, který nás uklidní, možná se trošku odsunout od týdenní exekutivy. Tak to jsem zvedavý zrovna u teba. Prosím tě, kdyby si mal, že byste mohli otvorit nějaký podnik, který by vystihoval 100% Lukáša Žďárského. Čo by ten podnik mal, čo by nemal, ako bez ohľadu na to, či to tí ľudí bude baviť, nemusíš sa pozerať mm-hmm. na to, či bude fungovať alebo nie. Myslím si, že by to bylo něco multi. Mm-hmm. Bylo by to kultura, gastrosport. Mm-hmm. Taký zmixovaný jako vnitroblok třeba s tím, co teď otevřeli v Radotíně, Skybike Radotín, mm-hmm. to je moc hezký projekt. Vlastně zkombinování obchodu se sportovníma věcma a výbornou restaurací Muse, kde jsi byl. Nebo. Doporučuji, moc pěkný, krásný projekt. Oma. A celý by to bylo hodně o zážitku. Mm-hmm. Dobré. Vlastně teraz Vnitroblok mal tretie narozeniny, takže 2016 jste to nějak otvárali, jak se nemýlím. A vy jste tam, já si pamätám ten rozhovor, já jsem si ho teraz aj spätne vypočul alebo prečítal teda pre iDnes a vy ste tam vlastne s Kubou hovorili, to bolo tesne pred otvorením a takéto legendary, že proste spávate 3-4 hodiny, čo podľa mňa každý to teraz má zafixované, že vy ste fakt nejakí roboti superhumans.
Ako sa odvtedy zmenila tá životospráva možno? Alebo možno aj ten spánok a tak? Tím, že změnila se? Změnila se určitě. A to co bylo před otevřením vnitrobloku, to už si myslím, že nechceme zažít, protože to jsme se s Kubou opravdu jako hádali o to, kdo bude řídit, protože ten, kdo neřídil, tak ten spal, a ten, kdo řídil, tak spal jenom na křižovatkách. A dneska už to není v takovém heku, prostě snažíme se ty věci plánovat. Nic vlastně už není tak důležitýho jako to, aby jsme si prostě přispali pár hodin. Mm-hmm. A snažíme se tam mít každý nějaký svůj osobní život, nějaký, mm-hmm. nějaký sporty, který nás prostě vyrelaxujou. Mm-hmm. Takže už si myslím, že spíme těch 6 hodin tradičně každý den. OK, success. A pri životu v správě ještě zostanem. Čo ty a alkohol? Já si pamätám, že ty si bol pre mňa taký trošku vzor v tom, že prostě jsme se stretali vždy na tých mejdanoch. Já jsem tě išiel pozvať na drink a ty, že já ho nepijem vůbec. Takže ty jsi fakt úplně minimálně pil, len príležitostne. Jak to máš teraz? Radlická nás trošku zkazila, nebo ty lidi, co tam chodili. Tomu se nedalo nějak bránit. Ale dneska je pro mě alkohol spíš opravdu jako společensky do ruky, mm-hmm. málo kdy prostě to mám, že bych mm-hmm. se úplně jako zboural, a nemám na to vůbec potřebu, chuť, takže není to úplně zero, že bych to nějak odmítal, ale zároveň se jako nestavím žádný bariéry. Aha. Pri Radlické by som teraz ešte zostal, no vlastně jsem je vtipné, že my jsme tam jako Live Sporno, vlastně to byl prvý mejdan, myslím, který se tam jako taký větší dial. Poriadný, no. Oficiálnější, by som povedal. A to byl 7 Days Film Contest, 3.5.2014. Celkom let. A vlastně my jsme tam vtedy, máme taký spoločný zážitok celkom zaujímavý, kedy tam bylo nějaké problémy s nočným kľudom a podobně. A vlastně ty policajti, kteří to ani úplně nechceli řešit, ale byli fakt v pohodě, tak jsme jich tam uplácali burgrami a podobně. Mňa zaujíma taká otázka, to som teraz ako trošku odbočil, ale zaujíma ma taká otázka, že ako sa zmenil ten Žďára od toho roku 2014, v čom je iný úplne a v čom je stále rovnaký? Mm-hmm. Máme mnohem víc skúseností se všem, co môžeme, co nemôžeme. Mm-hmm. A zmenil sa podľa mňa mnohem väčší ako pokoru vůči ako celému tomu systému. Mm-hmm. Že, ako tenkrát sme na to koukali ako na prudu. A kterou prostě dokážeme nějakým způsobem vydržet a přesně jako vykomunikovat spíš jako lidsky. Mm-hmm. Dneska už nám vlastně žádný ten problém potenciální nestojí za to, aby to ohrozilo ty projekty. Aha. Takže zpětně, když se podívám to, co se dělo na Radlický nebo na kavárně, kde prostě běžně tam byla akce, kde bylo 300 lidí na té zahrádce, a porovnám to k tomu dnešku, kdy prostě v 10 hodin je tam naprosto ticho, klid, tak nám to vnáší nějaký klid do duše. Jasné. Máme mnohem větší jistotu, že ty věci prostě nedělají problémy a přispívají vlastně do toho společného soužití s těma sousedama. Na druhou stranu pořád na všechno koukáme, že jde. To jsme si nechali. Bohužel skrz všechny ty zkušenosti už víme, že ty věci nejdou tak rychle, mm-hmm. že to nejde vyhrotit, ale pořád věříme, že prostě neexistuje, že nejde. Jasné. Super. A je něco také, co by si za ty roky spravil úplně jinak, alebo nespravil? Dal bych si větší odstup mezi těma projektama, mm-hmm. větší nádech. A to si myslím, že to, jak jsme vlastně skrz ten hype chytili vnitroblok a tím, že jsme během jednoho roku vyrostli ze 4 lidí na 80, to byl strašný mazec a my jsme byli strašně naivní a strašně důvěřiví vůči lidem, s kterýma jsme dělali. A i přesto, že to neberu, takže by oni byli ty, co to dělali schválně špatně, tak ale každý má jiný přístup k té práci, jinou motivaci. Jasné. A pokud prostě chceš, aby ten tvůj biznis fungoval, tak ho musíš mít jako v rukách. Aha. A to my jsme tenkrát neudělali. My jsme Jasné. prostě dál rostli, tlačili a vůbec jsme se nedívali za nás. Aha. Dneska zpětně si, myslím, hodně pečujeme o ten tým kórovej, mluvíme s nima a
nejsme my nikde mimo tu firmu, ale opravdu jako denně s těma lidma v kontaktu a snažíme se jim neustále vlastně tu svoji energii a tu vizi předávat a korigovat. No. Jinak to pak už není tvoje firma, jenom jasné. Prostě... Jenom seš vlastně spolumajitel. Jasné. Na to nadviažem teda, vy ste vlastne s Kubou obidva odišli z korporátu alebo z nejakej akože väčšej firmy a ono, je to, spustili ste sa do podnikania, ale je to celkom vtipné, že v podstate, keď má človek, koľko máte, takmer 100 zamestnancov, ne? Už sme to stáhli. Ste to stiahli? Dneska sme na 60. OK, stále. Lidé, ktorí vyplácíme nejakým spôsobem, nejsú to full time, určite všechno. Bez ohľadu na to, má 60 ľudí, 60, tak už proste nejaké korporátne procesy a nejaký ako korporátny nábeh to tam musí mať, ako si aj povedal, dosť skoro asi musel začať. Není to len akože iný druh korporátu, ktorý si ty sám vlastne v podstate vytváraš, alebo v čom je to iné a možno niečo k tomu, že... My sme dlouho sa ako stavili proti tomu korporátnímu stylu toho podnikání a postupne sme došli vlastne k tomu, že je potřeba mít neuvěřitelné množství jako procesů, pravidel, protože jinak prostě nejsi schopný tu věc udržet pohromadě. Hlavně v gastronomii a službách prostě to je... Ve všem, vlastně by vlastně. v rámci té skupiny máme vesměs jako malou agenturu o 6 lidech, kteří dělají marketing všem těm projektům, produkci, takže jako všechny ty věci spolu musí nějak komunikovat. A dneska vnímám jako korporát spíš v tom smyslu, že ty věci jdou mnohem pomalejc. Tady u nás prostě je jednoduchý se dostat z toho baristy k nám, říct nám, hele, chtěl bych tohle změnit a velmi rychle se vlastně ty věci dokážou domluvit a změnit. V tom korporátu, kde musíš čekat na to, jestli si to schválí, je tam politikaření, to si myslím, že je ten rozdíl mezi tím korporátem, který my nemáme rádi a tím procesním punkovým korporátem, který jsme si vytvořili tady. Aha. Čo by se muselo stát, alebo pri jaký příležitosti by si to akože musel, že svičneš zpět, že prostě se zaměstnáš? Že bych se já zaměstnal? Ja. Nedokážu si představit. Kdyby přišel někdo s něčím úplně prostě, tu máš možnost ani ne prachmi, ale prostě řídit největší, nevím čo, světa, ale prostě nejsi v tom zainvolovaný ani majitelský, tak... Nedokážu si představit, že bych se dokázal jako nadchnout pro něco, kde bych byl jenom jako zaměstnanec. Aha. Chtěl bych v tom být nějak zainteresovaný, prostě tak, aby to bylo motivační, abych... A není to vlastně ani o těch financích, je to o té možnosti ty věci ovlivňovat. Meniť, jasné. A to je pro mě to nejdůležitější. Dobrá, a teraz si představ, že musíš z nějakého důvodu poslat CVčko do nějaké firmy. Kam by si ho poslal? Čo by to byla za firma, značka? Byl by to pravděpodobně nějaký fond. Nějaký fond, který má jako širokou škálu záběru. Jasné. Možná nějaký Y Combinator, nebo něco takového, kde prostě mají pod sebou od WeWorku až po zajímavý startupy. To by mě asi bavilo. Super. Make sense, takže zase multi, vynašiel si sa v tom, OK. Vy ste s Kubom, ktorý je vlastne tvojim parťákom od začiatku, taká, až dá sa povedať, že legendárna dvojka. Samozrejme, ako si spomínal, tak je v tom aj Kačka a ďalší ľudia, parťáci, ktorí sú v tých jednotlivých projektoch nejak namočení. Zaujímavé ale práve ten Kuba a vlastne vaša komunikácia s ním. Ja som trošku schválne chcel na rozhovore len teba, pretože väčšinu tých rozhovorov mám pocit, že robíte spoločne, alebo veľa z nich, že robíte spoločne. A mňa zaujímal aj ten jednotlivý uhol pohľadu, že sa môžeme o tom trošku viac porozprávať. A ako vy dvaja medzi sebou fungujete z hľadiska toho, ako komunikujete, ako proste si napríklad strieľate nápady, na akých komunikačných platformách, povedzme. Ten kreatívny proces napríklad pri dvojici, ako funguje. On se dost vyvíjel v průběhu toho našeho společného fungování. Na Radlický to bylo hodně jako tight, hodně jsme byli jako spojení. Myslím, že to bylo hodně sladěné vlastně skrz inspiraci, kterou jsme viděli ve světě. Hodně používáme Pinterest, kde prostě ta asociační linka, že skrz jeden ten obrázek, který se ti líbí, je neuvěřitelná, takže tam jsme si neustále posílali něco.
a zároveň jsme nikdy jako si nevytiskli jeden ten obrázek, jak tohle skopírujeme. Ale bylo to spíš inspirace, jak to feelingově vypadá. My tím, že jsme nikdy nepoužívali architekty nebo nějaký vizualizace, tak jsme si skrz ty obrázky vlastně vždycky představovali tu věc a snažili se ji potom zrealizovat. A ty iterace, to, aby jsme se dohodli, bylo většinou jeden z nás přišel s nápadem, co uděláme, a museli jsme se shodnout. Prostě aniž jako jsme potřebovali si to nějak jako nastavit, tak prostě ve chvíli, kdy jeden říkal, bude ta zeď černá, druhý říkal bílá, tak buď jsme se navzájem při těch argumentech jako přesvědčili, že to je dobrý, a často vlastně jdem po té jako spíš funkční stránce, k čemu to bude ladit, co když se to ušpiní, bude se na to rád psát a tak dále. A buď jsme došli do nějakého bodu, že OK, máš pravdu, to dává smysl, anebo jsme se shodli na nějaký třetí barvě nebo v něčem. No a když jsme se neshodli ani na tom, tak jsme to neudělali. OK. Takže dneska už je to malinko jiný, dneska, jak jsme si oddělili ty divize vlastně, tak si vlastně odladíme ten feeling, odladíme si to, jak to vypadá, a společně řešíme spíš jako tu vizi jako takovou, jak to bude vypadat, co to bude, a nejdeme už do takého detailu společně. A jako často například spolu sedíte, jakože na takýchto neúplně operations veciach? Je to nárazově podle toho, jak se budují ty projekty, takže jsou chvíle, kdy to řešíme skoro každý den, pak jsou chvíle, kdy měsíc vlastně nevymýšlíme, protože prostě ty věci dobíhají. A jak jsem říkal, no, už nebudujeme každý měsíc nový projekt, takže není tolik prostoru. Hodně se té naší společné diskuze přesunuly vlastně k financím, a k tomu vůbec setupování toho celého biznisu. No. Myslím si, že jsme si dlouho hráli a teď je na čase začít dělat biznis. Makes sense. A jako vyzerá ten tvoj kreativní proces, těba jako osoby, že prostě od momentu, kdy tě něco napadne, já nevím, kam si to zapíšeš, či to hneď prostě nějak začínáš hneď vykopávat, alebo si to necháš uležať, a až do momentu, kedy fakt vyslovene, prostě je to real. Já ve svý podstatě se snažím být vědomý v tom, co v tom životě jako zažívám, prožívám, a co mi chybí, nebo co se mi líbí, nebo nelíbí. Takže ve svý podstatě jako to denní fungování toho Lukáše Žďárskýho je jako neustále jako studnice nápadů. Ať už prostě používáš platební kartu a nelíbí se ti, jak s tebou ten bankomat jako funguje. A pak jenom buď je to tak, že tě okamžitě napadne, teď by ten bankomat mohl fungovat úplně jinak. Uh-huh. A nebo si řekneš, ale tak to je, a prostě tam nemám asi přidanou hodnotu. Jasně. Ale ve chvíli, kdy mě to štve a napadne mě nějaký nápad, tak si okamžitě zapíšu a nechám to uležet. Telefon? Alebo zošit nějaký? Telefon, mám notes. Myslím si, že nejlepší prostě v rámci jako toho mekařského světa, tak mám to všude propojený. Aha. A když se pak zastavím, tak mám ještě klasický prostě Clevermind, kde si dělám nějaký mindmapy, ale většinou se k tomu psanýmu dostanu až ve chvíli, kdy třeba se mi ta věc jako po třetí vrátí do toho života. Jasně. Jo, a po třetí. Nemám to úplně jako jasné, daný, ale dejme tomu prostě minus, jako je to tak. A pak začnu přemýšlet nad tím, jako co by to mohlo být, jestli tam je nějaký jako business case zatím. Aha. A začnu o tom mluvit s ostatníma, a ověřovat si vlastně to, jestli i oni mají ten stejný náhled, jasné, a jestli ten problém mají stejný. A už jim začínám vlastně malinko jako pitchovat ten svůj návrh na to, jak bych to změnil. Aha. A tím si i zase jako malinko měním ten svůj nápad a to řešení toho problému. Aha. No a pak to znova nechávám vlastně uzrát, takže jako kdekoliv se k tomu namanu, tak říkám, hele ty jo, a teď jsem se vlastně dostal do situace, co, jak to máš ty? A hodně je to takový jako, že to spíš tam doběhne při nějaký diskuzi. Aha. A až ve chvíli, kdy mi to dává fakt smysl a zároveň to tak jako hezky zapadne, protože prostě ten vesmír nějak jako zvláštním způsobem jako funguje, že najednou přijde člověk a hele, já bych chtěl dělat něco, jako hele, já na to mám prostě řešení, nebo je to člověk, který dělá ve bankovnictví, jako hele, já mám prostě inovaci. Aha. A vlastně mi nejde ani o to, abych to někde prodal, ale chtěl bych, aby se to změnilo. Aha.
A já si tím trošku spíš cvičím tu kreativitu, protože ve chvíli, kdy ten projekt vidím někde ve světě, že funguje, tak vím, že to uvažování je správný. A to mě potom utvrzuje, že ve chvíli, kdy já se rozhodnu dělat jakýkoliv projekt, tak pravděpodobně bude nějakým způsobem jako... Že není důvod. Že nejsem úplný magor, který přemýšlí úplně mimo mísu. Dobrá, ale okrem týchto svojich vlastně nápadov, ktorý musíš hovoriť nie, tak určite často proste dostávate množstvo ponúk a rôznych spoluprác a ostatných vecí, kedy to nie je asi častejšie než áno, predpokladám. Že ak, máš nejaký obľúbený spôsob, ako hovoríš nie? Nerad říkám ne, pretože hrozně mi baví s těma lidma se potkávat, kdy oni prostě přicházejí s tou energií, kterou prostě vkládají do toho jako jejich rodinného biznisu. A kdy to stojí na nich a já bych hrozně rád měl platformu nebo nějakou tržnici, kam bych prostě všechny tyhle ty nadšený lidi mohl mít. Jsme zpátky u toho Y Combinator. A pomáhat jim vlastně s tou platformou jako růst a nějakým způsobem jako využívat ty synergie. Ale většinou řeknu jako na rovinu, hele, nemáme ten prostor. Ale dejte mi kontakt a já budu prostě přemýšlet nad tím, kde ta synergie se objeví a ve chvíli, kdy prostě to tak bude, tak se vám ozvu. A nebo se snažím rovnou je propojit na někoho jiného. Takže jako takový to ostrý ne, myslím si, že to není náš styl a myslím, že si to ty lidi ani nezaslouží. Jsem vlastně poctěný, když se nás někdo zeptá, ať už na spolupráci, nebo že by tady chtěl být, tak si toho vážím. A teraz, čo sa týka toho možno vedenia ľudí, možno nejakých výpovedí, takých tých hard things proste, tých nepekných vecí možno, kedy musíš niečo ukončiť alebo tak. Ako funguješ v tomto? Chceš to rýchlo spraviť alebo proste tomu necháš tiež nejaký čas, viacero šancí? Myslím si, že dávame nadprúmierne šancí. Hodne sa snažíme s tými lidmi o tom mluvit. Nespomínám si, kdy tady byl nejaký fakt ako... vyhazov na hodinu. Snažíme se těm lidem, když už s námi vlastně nějakou dobu dělají, tak mají k tomu nějaký vztah, takže se snažíme i v rámci té skupiny, protože těch pozic je tady tolik, že se dá hledat pro ně zajímavá jiná pozice, což občas nás staví do takové jako situace, že vlastně kombinujeme ty věci jenom, aby jsme toho člověka udrželi nebo aby jsme mu našli něco, kde se cítí líp. Až vlastně skoro proti jako logice toho podnikání. Ale jinak já za každým tím odchodem vidím příležitost jak pro toho člověka, který odchází, tak i pro tu firmu a pro tu pozici. Že málo kdy to je s nějakými jako hard feelings. To asi platí o všetkých koncoch, my jsme se předtím o tom bavili, že všetky konce jsou nějakým začátkem, takže asi to platí i v životě, nejen v biznise. Luky, máš nějakou tajnou zbraň? Moje rodina je taková tajná zbraň, jinak myslím si, že nemám žádnou jinou tajnou zbraň. Ta jistota toho zázemí je velká jako zbraň do toho života. Souhlasím. Máš nějakého mentora, alebo mal si v minulosti? Nemám jednoho mentora. Teď poslední rok funguju s dvouma koučema, kluci z Aumakui. Skvělí dva koučové, který kombinují vlastně nejenom coaching, ale i meditace a sport, což mi přijde jako strašně zajímavá kombinace aktivit, který mi osobně jsou příjemný. Mají nějaký super studio v Běchovicích, takže doporučuji navštívit. Ještě raz ten názov? Aumakua. Dáme to potom do linku, okay. Tak. Tak s těma poslední dobou řešíme jak biznisové věci, takže jsme byli i na nějakým třídenním koučovacím výletu s parťákama. Já se tam koučuju. Jinak mentoři jsou všichni mý inspirativní přátelé, s kterými prostě se potkáváme a ať už to nastávám z jejich postů, nebo z toho, že se prostě potkáváme, tak to je pro mě ta největší inspirace. A možná, keď se vrátím ještě k tomu coachingu, v akom momente si myslíš, že člověk, či už v podnikání, alebo tak by mal vyhládat, alebo by mal začít spolupracovat s coachem? Je to asi individuálne, ale možno ty, ako se na to pozeráš, možno?
Já si myslím, že kolem té třicítky je takový jako taková křižovatka přirozená, kdy buď už jsem nějakou dobu zaměstnaný, najednou začnu přemýšlet o tom, jestli se vrátit do svý rodný Výsky, nebo zůstat v tom korporátu, nebo risknout a jít do něčeho svého, rodina, nerodina. To jsou věci, které prostě i přesto, že vám lidi snaží se jako poradit, tak ten coaching je v tomhle mnohem silnější. Prostě dokážeš si ty věci zažít, dokážeš si prostě na to sám přijít. A myslím, že ta třicítka je takový jako zajímavý zlom v tom životě, kdy má minimálně jako smysl si pár těch coachingů vyzkoušet a minimálně si ověřit to, že jako jdeš tou cestou, která je opravdu pro tebe ta správná. To je jako s knihami, někdo, když mi pověje, že já nečítám ty knihy, lebo prostě keď ich čítam, tak já přesně vím, že čo hovorí, ale to je podle mě to správné na tom, že se v tom utvrdíš, že zjistíš nějaké jiné možnosti, jako se to, co robíš správně, teda dá robiť, keď ti to už nemá v čem poradit, a myslím, že tam je velká paralela v tom. Keď jsme pri knihách, máš nějakou knihu, která tě fakt výrazně ovplyvnila v životě? Mám jednu, kterou dávám posledních 8-10 let, po přečtení. No, při čtení vlastně té knížky jsem chtěl každý den list vlastně vytrhnout nebo vyfotit a někomu poslat. Je to od Scott Pecka, Scott Peck, Nevyšla panou cestou. Je to vlastně psychoterapeut, který píše o tématech od rodiny, lásky, po náboženství, až po biznis, kde ty obecný témata potom ukazuje na těch zkušenostech s těma svýma klientama. Strašně zajímavá knížka. A druhá taková, která ale spíš mi jako líto, že jsme ji nenapsali my, tak je Business for Punks. Punkové podnikání v češtině. A to je od spoluzakladatele BrewDog, James Watt. Tak kľudne, punk business in Prague by fungoval tiež, takže myslím, že máte k tomu čo povedať. Čo nejaký film alebo seriál, alebo nejaký dokument, čo by si možno odporúčil, čo tebe nejak zarezonovalo? Ja sa snažím moc na seriály nekoukať, pretože sú proste strašne chytře dělaný. Je to návykové, no. A je to fakt strašný žrot času. Brutálny, no. Ja som... Mám rád nový série od Jamesa Bonda s Danielem Craigem a Batmany všechny. To jsou takový mě jako unikový. Pak samozřejmě takový ty nízkonákladovky, ale těch je kvanta. No. Nemyslím si, že tam něco úplně zásadního. Možná i jeden takový fakt jako béčkový film, který mě zasáhl, tak je Klik, život na ovládání. Tak. Jasné. To je. Tam jsem si uvědomil, že a to bylo vlastně někdy na hraně toho, kdy jsme dělali ten vnitroblok a tak, že vlastně nejde některé věci přeskakovat a vlastně pak už je nevrátíš. Oba ti to líto. Dobrá, a teraz keby zabudneme na úplně všechny limitácie, máš čarovný prútik a můžeš vyrobit nějaký produkt, který vyřeší jeden nějaký problém lidstva, zásadný problém lidstva. Co by si vyřešil, co by si vyrobil? Teleport. Ten by vyriešil hodne veľa problémov, myslím, že... A keby si mohol byť na 24 hodín kýmkoľvek, žijúcim, nežijúcim. Aha. Vrátiš sa potom si späť, hovní to bolo všetko v porádku. Niekým v dobie kolem Marka Aurelia, tady tých takováhle doba, myslím si, že by bola ako veľmi zajímavá skúšenosť. Aké roli by si bol? To by ma zaujímalo, že kde sa tam vidíš. Asi spíš někde jako trošku jako bojovat proti tomu systému, který tam byl, jo. Ale přijde mi to jako strašně zajímavá doba. To, super. Na jaký věk se cítíš? 25. OK, a keby může dát rádu 20-ročnému Lukášovi? Dal by si vůbec tu radu? Udělej to tak, jak cítíš. Nic není špatně a prostě ničeho nelituji. A ještě předtím, když se pustíme, ještě mám takých 10 bonusových otázek, které jsou pro podcast čisto, tak mám takovou otázku. What's next? Aké město Prahe chýba a ještě Praha o tom neví?
a možno nielen Prahe. A Praze nebo jako celým středním Čechám chybí spot, kam by lidi chodili trávit čas, když je hezky. Mm-hmm. No, ale zároveň vlastně s ambicí toho, aby to bylo celoroční. Aha. Takže kombinace jako kvalitní zábavy, gastra a vody pod nějakou jako kurátorskou hlavičkou. Ten problém je dneska, že jako není ucelený jedno místo, kromě jako žlutých lázní, které jsou fajn, ale jako není to dotažený, nebo nemá to ten potenciál. A jinak vlastně, když chci k vodě, tak musím k rybníku, kde prostě mám párek a to je tak jako maximum. A nebo se půjdu někam spát s lidmi, kteří prostě plavou ze strany na stranu. Je to tak? Strašně se na to těším. Super, takže toto byl Lukáš Ďarský. Ďakujem ti krásně za tvoj čas. Vy, ak ste ešte neboli nikdy vo Vnitrobloku, nedaj Bože, v kavárnicoch hledáme, no Bistro Bokem som mimochodom navštívil. Je to strašně super nápad, to ještě povím, vlastně raňajky, snídané, které jsou vlastně degustačné, alebo niekoľko chodové, to je podle mě skvělý nápad. A teraz... Šéf kuchaře Ondry Kinčla. Výborné, fakt dokonalé, ja som bol tam na večeri a môžem len odporúčať. A vlastne Radlická kultúrna sportovná, znovu otvorená, bomba. A x ďalších vecí, takže sledujte Dudes and Barbies, teba nájdeme kde najlepšie, Instagram. Kde si taký... Lukáš Ďarský. Ďakujem ti krásne za tvoj čas a vy, ak počúvate ako podcast, tak vás čaká ešte ďalších 10 otázok. Ak ako video, tak si to teraz prelaďte na podcast. Lukáš Ďarský, ďakujem vám krásne za pozornosť, že ste si toto naladili, či už iTunes, alebo Spotify, alebo na YouTube. A budem vďačný za akýkoľvek koment, za akýkoľvek subscribe a tak ďalej. Dajte mi vedieť, zdieľajte to samozrejme ideálne s niekým, koho by toto mohlo nejak zaujímať alebo inšpirovať. A teším sa na ďalšie diely. Luky, čau, díky moc. Čau.